Tak počkej, tak já to natáčím. No jestli tam teďka vyhrát. Když jsem ti to tam vyhrál. To už máš plný plyn. Když to pak začne to už jo. Tyho. A pěkný zvuk na plnko to. Děkuji. Ty vole, já se tam už ani nedostanu. To je trošku škodolivý smích. Ne. A v Ronču by ty šípáky docela slušely, si myslím. Tomu mi to sedlo. Taková prostě bestie. Tak, kardan. Jsi ti říkal, občas se na ně mrkni. No tak v tomhle.